Pěkný den všem čtenářům a divákům serveru Smartmania.cz. Nyní se opět nacházíme na stánku společnosti LG, ale nebudeme se tady ukazovat tenhle ten model LG Optimus G, který se brzy dostane také na český trh, ale ukážeme se tady jednu velice zajímavou funkci a jedno velice zajímavé příslušenství. Tady vidíte, že je moje fotka s kamerou a co je zajímavé, tady máme takovou speciální malou tiskárnu od LG a poprosím kolegu, aby ji lépe zabral. Tahle ta tiskárna má NFCčko v sobě, to znamená, pokud já ten telefon nyní přiložím s tou fotografií takhle na tu tiskárnu, tak ta fotografie se i hned odešle do té tiskárny a tady nám za chvíličku vyjede fotografie přímo z toho telefonu. Vidíte, že přenos té fotografie byl kompletní a nyní vlastně začínáme tisknout, takže za chvíličku by tady měla vyjet ta malá fotografie a tu si potom můžeme dát třeba tady do různého nějakého rámečku. Vidíte, že LG to tady celkem pěkně demonstruje a jedná se o opravdu velmi zajímavou funkci. Tak vidíte, už nám to tady leze. Malinkou ta fotografie, že my jsme vlastně přes NFCčko se spárovali přes Bluetooth tady s tou NFC, s tou tiskárnou a už nám tady vylezá fotografie, takže jenom taková ukázka poměrně zajímavého gadgetu, co, jak se dá využít NFCčko pro další a další použití, tak fotka už nám tady vylezá, ta kvalita těch barev není nic moc, ale na to, že se jedná o takovou kapesnou tiskárnu, tak je to myslím celkem pěkné a zajímavé rozhodně.